Tem um monte de... Nevím jak moc, nevím jak moc, ale měli byste mě slyšet snad líp a snad nebudu muset ani tolik řvát. Ano, vyměnil jsem mikrák, kde se ještě malá mrcho. Vyměnil jsem mikrák za horší a je to mnohem lepší. Ano, někdy si technický problém žádá netechnické řešení. Mám u sebe tuhle sedačku. Delik, díky moc. Díky moc. Je to celé moje vina, jo? Fakt. Tak jo. Tak tady chcípe teda. Já už se zase nevrátím, že? Prší pstruzy. To nejsme ani v Holandsku. You. Vypadá to tady moc krásně. To nevole ze švěť. Enhancen gun amo, to je pěkný. Vezmeme Saltmina Soldulvej. Jižní Dulvej. Někde prý v Americe. A bere Salt. Saltmina. Není to nějaký silný důl? A ber krome. Nevím co. Bylo zde zvýšení patentském no Pattersonově dole. Tuan, An, Beckford jsou mrtví. A Huxley will never walk on his own again. Už tam nikdy nepůjde. Tady dělá kvůli tomu, Jo, dobrý. ale ty tohle už asi už na kapsu nejde tady krát. Myslím, to bych mal krát. Hned tady chlapně opravdu, protože to není moc bezpečný. Company not going to Santany. Nepošle žádné další výhrady ani za asi zaměstnance. Want to work double shift. Musím mít dvojité směny. Nemůžu se dočkat, až dostanu zpátky starou zemi. Tam tohle teda vidíte, nějaká klika. Na... Jo, jasně. Já už to chápu, na to patří takhle asi. Sledují nás helikoptéry. Otazník. Alfa 1, tady Bravo 1, slyšíte? Opakuju. Nahlásíte něco? Bakerovi jsou relevantní reporty dobu. Nikdo nepřežil. Evelyn? Negativní. Mimochodem, několik neškriptovaných zpráv Baker Soon brzy. Tak.
Měl by to prověřit, tak tam letí. Evelyn, rozkaz si zabít. A to pokračování? Ne, prázdná. Swamp, to tam. Co je tady? Já se nemůžu ale přečíst, tak tam. Loď? Loď byla někde tady, no. Vám laboratoř. Co můžu dostat moc pěkný? Jsem nějaký ten energetika. A to shift. Jasně. Tak mi to trvá necelých 10 hodin. You tak in me a things. Dobrý, dostali jsme i věci. Ashley se šla projít a pak nám to dala. Mia, škorpionky, 6 máme. Rovký kytičky. Tohle bych chtěl opravit. Steroidy jednou, to mi zbylo, panenka, balonek. 9, tam mám asi 4 náboje. Ne, to je... To je druhá, to je jedno. Ale 3 lékárny. Separaté, to může něco rozbít, ale nevím čemu. M9, 11. 7. 3. Dobře, to nepotřebujeme. Potřebujeme náboje do Hangun, náboje, ano. Shogun Shell, ano. Už, ano. Čtyři. Budné. A přemýšlíme se vám tu druhou brokovně, co se vám bude. Mp. Tak to drsná. Machine gun a... Myšníka na mojo. Chci o tom přesvědčit. 1, 2, 3, 4, 5. Hele kámo, já jsem bral 2 bágle. Já jsem 4x4. Já jsem 4x4, pak jsem si zabágl a pak jsem si za 100% druhý bágl. A jeden bágl jsem ještě našel za míru. Takže mi koukají dát políčka a to fofrem. Survival knifl, hele to tady je nějak moc ne. Rozdívat, to se může hodit na kopíček. Strong Song Heaven, ale já tam mám trošku bordel, začínám na to koukat, dobrý, už to vidím. Už to vidím, pojď. Ale dvakrát, jo, jeden. Hangun Ammo. Jo, to je Enhanced, dobrý. Počkej, G17. Jo, to jsem tam dal naopak, tak já jsem tak, tady už nebude. Já jsem se chtěl jenom podívat na... Tohle. Je to ta mikro. To je ta ruská KGBčko, nebo co to je? No jasně, to je ta malá flusačka. Nezastřelíš chlapaní, když ho trefíš mezi oči. Je dobře, tak možná dobrý to je, ale tak já ji nechci. Dá se prodat, teď jako... Hej, Merchant! Není to někde Merchant? Tak, a taky jsme si všimli, že máme asi najednou 2 nože. Survival. Nefafo Enthusiasty. Pastelox Unzeab. Stále vypadá. Použitelně. Tohle je normál, to je rybička. Machine gun. A tady jo, jasně, to je. To už je rambolíka. Dobrý, tak tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme.
water? Where's my fire? And my pistol. Jo, tady. Jo, tohle to. Můžu tohle vzít. Jediné, co mě zajímá, je gunpowder. Tohle. Mám dva. Mám dva kam. To jsem úplně blbej. Jo, tady je. Třeba já mám munice. Čili udělám v tom trošku pořádek a co srovnáme. Hledáme k němu. To je Hangun Special. Machine. Jo, jasně, Hangun Special. Machine. Urkovnice. Já nemám třeba samopál. To je celkem mrzuté. To je takový klíč. To je speciální klíč. Granátem. Čuchneme si mi za to, ty dva stojí zatím. Kdybych si radši vypěstoval nějaký náboj do magnumu. Krenk. Tebou. Ale máme samopal. My máme samopal. Máme celkem dost. By se mohlo hodit, jako. Tak ale já se z tohle. Jsem debil. Itemový Tetris. Kurva, už zase. Jo, a budeme mít strong first acid. Strong first acid, jo. Tak. Kolik máme? Zkusím, co tam bude vevnitř a to je jedno. Já že bych si vzal ještě do zálohy samopal, ale
Já to mrkám, já nepotřebuji ten burnér, to je úplně k ničem. Ještě si toto nedělám na boj. Dobrý, vyměníme tohle aspoň. Ušetříme za ty lékárny. Je tam. 300. To mám tak na stranu. Kdyby nejhůř, tak si jednu šutne. Až nám bude připadat, že nám krvácí ruka. Máme psycha. Budeme zase do cajků. Reloading, fast effect loss, identity effect loss, že se mě možná přestane pak všímat. Tak to tam šoupni do raku. Co tohle? Your reload speed, jakým se to sami asi. Tak jsme se to vzali, tak jsme to použili, dobrý ne? Nebudu kávat. Dobrý, stejně prachy nepotřebuji. 9 za magnum. 9 za magnum a teďkom 5, takže mi zbyl 1. Děkuju za stabilizér, díky, že jsi mě srovnal.
Jo, mám jedno. Úplně ne. A jo, já to jako si dám dva velký, ať a tam King. Jo, tak pětku. Jednu pětku pro hlubu. Ne, teď ne, ne, a ani za nic. Dobře, tak se postavím. Takže stejně mám jedno místo. A máme dvě. Teď bude těžký king. Mám si korozivku. Kdyby náhodou nějaký dveře to viděli jinak. Tak se celkem dodělat. A teď na ty penízky kašlu. Pomalinku, jak Metal Gear Solid. Ještě mě neviděl. Ani jeden. Zatím máme dost, ale jich tady dost, jich tady furt dost. Spadni, spadni. Pak tam asi bude. Neříkej, že lopik. Kytka. Warner, Shogun, jo, to je pěkný. Tak se projdem. Vlastně nemusel. Pětku. Aha, nedám. Burner. Burner je tu navíc. No a tím jsem oficiálně největší king, protože mám tři velký léčiva. Spavnete se už znova, že ne? No, like.
nikdy by nezaškodilo se připravit, že jo? Já se vrátím ještě jednou. Jednu kytku, prosím. Ha, tak se šesti a třema velkýma jsem ready. Jo, jsem ready. Elbutonborg. Mám tam asi špatný název, hrajeme Penumbru. Jo, fakt, hrajeme Penumbru. Penumbra měla, myslím, český rabek, no, to bylo fajn. Ale ty nejsi moc dobrý kámoš. Já ti pak to vidí, okamé. Tak se asi nejde zebrat. Ta kytka, to jsem se fakt nemusel vrátit. Patrně, very very smooth. Hopla. Tady musí. Dobře kámo, pojď se projít. Já čekám. Ty brzda. Někde se upad. Tyfa. Ale double headshot. Plně steady. Myslím, že tu holku jsem někde viděl. Musíme chodit v kruhu. Dej, pane strážnej. Já bych jenom má, máte jí čukla, jo? Vy máte jí čukla na mě. On ještě stojí. Tepek nemá ruce, ale stojí. No tak to je pohádka. Nic jo. A já to chápu, no, kytky prostě nepotřebuju. Ale mohl bych jí zbalit. Bombičky.
Čau, čau, je tady někdo? Nebo trpím samomluvou? Kurde. Nemám zase tak málo nábojů, abych to zkoušel nožem. Jede mašinka, kouří se jí z kamínka. Ona fakt odjela někam. Nebo to zmizela. A tady. Jako tam mě nepustíš, jo. A je. Aha, 4, to je moc veselý. No, tak se tady kochejte chvilku tímhle výhledem, já se hned vrátím. To fakt nevrátím, možná hned. Možná už se nevrátím. Porodu nikde neřídíte, že se vrátíte. Tak co, jak to pokračuje? Žel ještě nikdo? Jdu cestou nad cestou za svou bílou nebesnou. Tak ahoj, ahoj, je tady vůbec někdo? Munice tady. Můj jediný kamarád, pan Munice. Ježiši. To je moc veselý tohle, to je moc veselý, hle kámo. Hele kámo, ale protože ti na Erku nevěřím, tak já se budu radši lískat sám. Jo, to je moc pěkný. Tam je salve. Kytka, mám asi jich asi 6 baglů. A jednu jsem zahodil úplně schválně. Oh, děkuju, guy, díky chlapi, still think she's got me. Smále mě dostala.
Je worth fixing, tak musím to napravit, no to nejde ve slokin. Nevypadá jak malý děti. Mě, ona nevypadá jak malé, malý dítě. Buď šís a budu to stupit. Ale jde na, je na to hloupá si dost. Je to o těch ano, jasně. Máma a táta jsou stále úplně under to. A jsou stále pod kontrolou a vás wonder. Zajímalo mě. A je vás zajímalo mě. It's think of family. Přešel jsem o tím s programem tímhle. Jestli někdo jako tím lidem jako, jestli nějaký programovatel je ten virus. It's kind of fucking up. Je to docela brdel tady. Barda čuráku. Ta bitch Mia, ta dětka Mia je zase někde mezi AV La La Land a Reality. AV La La Land. La La Land. She's get a pretty villain. Ta násilná jsou. Tak se mi zapnu. Nezapnu. Zamknu. Do vězení. A to má být Evelyn nebo Get Mad Sense. A se by mohla vychytit nějaký rage za chvilku. Bo zadnou si to káre, ale jí to nějak moc dvakrát netrápí. She's actually goes and visit her sometimes. Někdy chodí navštěvovat. She's think Mia's her mommy. Myslím si, že Mia je její mamka. Jak říkám, jsou to zbraně. Na svět. Evelina Familie trpí nějakou... Dám to v hand. No a tou rukou, že má nějakou svatou ruku, ta někam vede. She's a making everyone kidnap. Všechny uvěznila, more and more, a další kretény tam chodí. Street, no jasně, z ulice přímo je tahaj. Freak show of family. Maybe she getting tired of Mia coming around. Find us for because got a clean up. Mad whatever someone you coming around. Jo, my to asi pak uklízí. Nebo ta rodina prostě tý dělá borda a mi to pak nás po nich upízí. Dobrý. By the way. Jen tak mimochodem je víc, kouká stále víc nemocná. Její kůže dostala krinkly. Asi vrázky. Víc genkly, grey. Šedivý vlasy. Supouste to hapeně. Možná by se to dělo. Tak říkají, getting old, stárne. Ale v sudem. Chlapci se tu asi hodně baví, jako teda. Určitě mají velký sásky na to, kdo to je pek přežije. Jste posrali, co se mnou? Incident, infection report. Záznamu na kazy nějaký. Pět minut after the swimming. Spálit, musíte spálit. A tam něco patří. Co nám řekne chytrý návod. Zničením cels článku of Anisu Big Basset on the Air Series byl weapon model. Jsem only for disposal air-series asset, only for air-sates, jenom air-satu. Toxin must be first stimulated before use. This will put sample of an air-series cells into the necrotoxin container. A každý z infekční kůra, to bude asi dobře. To bude asi pěkný. Research report. Šéfe, kdo má ty hlášení čít, že je to půlka přeškrtaný? Research report. Je to nejde přečíst. Jo je? Ty vole, tam tohle. Dobrý. Tak jsme to přečetli. And no. Grandoš. Co mám tu prdá zase navíc? Bombu. Bomba se hodí. Tak moment, já vím. A
No dobře, no, těch lekáren mám fakt dost, já vím. Bom, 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 bom. Jo, tak vy mi dáte rovnou, jo, když už ho nechci vyrábět instantně, tak mi ho dáte přímo do fichtu, jo, dobře. A dík. Počkej, já pamatuji asi ještě nápad do Magnumu. Machine, machine, mag... Jeden, jo, jako fakt. Čelek peky nechápu, k čemu mám. Na nothing more, jo. Nekrotoxin SR je dosáhle test. 10 minut after death. 12 minut after dose. Call it, call it. Jo, nekrotoxin. Já to pojedu rovnou žilou. Zelená látka. Teenage Mutant Ninja. Já to ze mě příšeru. Už mě pustíš? Ty vole, úplně, to je boží. Já mám se ještě furt ten Magnum poprcanej, co? Ej, tak to je jako prostě... Tady je moc zbraní prostě. Enhancím o tak prostě peru. Tak jsme na tom. Jaký heslo? Vlastně já si vemu bombu a nevemu si to, viď. Tak, jakože bych potřeboval asi jako úplně medic, to asi na E, že jo. Speciál enhancer. Já to udělám jednoduše. Si udělám tohle. Já vyjdu se semka pro to. Jo, jako fakt, jo. Nebo spíš nám vzat ten Magnum, jo. Já se vlastně nepodívám, viď. Se nepodívám, když. Není tam šošek. Tady stejně nepotřebuji ten dezi rozbíjí zámku, já nevím. Jo, já mám tohle. A tady
tady, tak jo. To je bedna. Bedniška, moje malá bedniška. Ale já potřebuji ještě to loku taky. Jo, dobrý, v pohodě. Kámo, ještě to můžeš udělat pětkrát. Kariovo místa, tak já nemám u sebe, nemám pak, vyhodil jsem pak klíč a drtit zámku. Magnum. A nebudu se starat o Magnum. Pak nabiju, tam je stejně jeden. Já myslím, že už ho nemožná i plnej. A 100% šestku. Já jsem ready, bitch. Dobře, ještě chvilku ne.
prdele. Zase nikam nepostavíš, ho. K čemu je ta bomba dobrá, do prdele? Dáme to po stádiu zmrdé. Vidíš, že ten sapík se bude hodit? Už ne, kámo, už ne, jo. Celkem dost. Resident Evil 4. To taky moc pěkný důl. Jde s doktorem Salvadorem. Co pak mi řekne chytá mopa? You are lost. Je, díky mapo, to bych nevěděl. Machine gun. Strong. My tu máme jako kam dát, jo. I my máme dva velký. Minimap. Důlní mapa. Já to je pěkný, ten moc pěkný. Jel Eveline Vitenek do toxi. Zabijem Eveline, neboj. Už se na ní chystám. Dobrý dveře. Babí. Barbínka to úplně není. Už jsem zase v baráku.
zpátky v baráku. Ale dva. Why am I saying this? Jo, tady mi usekla ruku. Řeknu ti, že tě fakt nemám rád, že jsem tě fakt neměl adaptovat. Yeah, it's hard and it's hurt. It's true. Jako gáš. Ty malá čarodejnice, pocit. Dobře, mám brokovnice, co to řekneš, he? Takže mi půjdeš po nohách, dobře. Nezáši mračky. Být rychlá, jo? Dobře. Dobře, vezmu se na tebe něco rychlejší. Já se nemám jak si kam krejt, ne? Dobrý, pobírám to, pohodě v klidu. Evely. Jo, tam brazem, lásko, neboj. Ale to víš, že to potřebuješ. Jednu pěkný do žilky. Nekřič, tak velká ta jehla nebyla. Bábí, to snad ne. Všechno jenom laciný triky. Iluze a podvody. Ne, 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 ne.
No, což je ten samopal kopat. Jo, všechno tam je na to. Ani náhodou, ani náhodou. Zalez. I believe I can fly. Au. Tak moc mě nemusí basovat. Ježiš, tak křížku já nemám. Jsem nahnutý, chtěl by to livem. Mám jich 6, není problém, mám jich dost. Kanon. S tímhle budu štípat jak... Já ti ukážu, baby. Já ti ukážu, jak vypadá mejdlo. Já u GTAčku ten prostředníček. Goliáš padnul. Zajímavý, mám 100 FPS a furt se to trhá. Thank you, sir. Sir, I know you. Time to time I'm asking if I'm wondering if I'm fighting for. Yeah, it's worth it. Mia. You made it. I'm glad. Ty tuky jsou nějaký pomalu. Zvládli jsme to. Tak šťastný. Zvládli. Víš, že jsme to zvládli, nejsme úplný gumy. They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. Jedny dveře se uzavřou. Dnes se dveře zavřely. Me and I weren't the only victims here. Dlouhou noc bude. So were the bakers. Pro mě a pro mě. To bude dlouhá noc. Who made them that way? Nebyl jsme jediný. Tady z toho obětí. Bakerovi. But now everyone's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. And now she's back and wants to start over. All this behind us.
this is where the next door opens. Tak jsme nevěděli, že jsme tu chřipku chytili taky. A pak jsme nakazili asi půlku Los Angeles. Go, tell and draw. Everybody's go. Celkem slušný. Je to zase klasický fakt, jako úplně fakt, těch 20 let zpátky, natvrdo, 20 let zpátky dostat se. Nepočítat grafiku a nepočítat prostě, já nevím, to, co se za 20 let změnilo od her a tak dál. Tak fakt tohle je prostě hra na PlayStation 1. Normálně fakt to je 20 let stará, jakoby technika, fakt to vypadá jako, že fakt hrajete starý hry. Už jenom ty rebusy, že vám tam pak prostě neřeknu, co máte dělat. Občas jsem se zase, teda jako taky. Tak trošku v tom vidím fakt toho Vetřelce. Že je to fakt takový ten hodně styl, že fakt prostě... A zase proti Vetřelci tam je jeden ten parchandou, že on není jenom jeden, ale... V tom Vetřelci fakt jenom čekáte, jestli vás kousne nebo ne. Tam je tam jedin snadní, najdete Vetřelce, je konec. Tady je fajn, že prostě když najdu zombíka, tak prostě aspoň se něco děje, to je podle mě pozitivní, že tam fakt není jenom ta rodina a nenaháním jenom taťka s mamkou, ale... Některé rebusy byly celkem zajímavý, třeba ty stíny a ty pavouci, já nevím, to se kera, nebo jsme to skládali. Tak to bylo jako dobrý, to mi přišlo celkem zajímavý, to mě celkem jí bavilo, jako rebusy. Jinak graficky myslím, že to nebylo úplně špatný, jako na to, že chodíte furt jenom baráku, kde se vlastně nehybe, tak to bylo docela pěkný. Co s tím vyhráli, celkem ta grafika se mi líbila, jako celkem to bylo hodně slušné. Ty bass fighty by mohly trošku tak jako trošku upravit. Celkem zajímavý ten první byl asi nejlepší s tím. Státu v garáži teda, to. Nepočítám už tu motorovku druhý kolo, to bylo strašný, to bylo úplně na... Bylo na kokot. Ale jako poprvé projet se v autíčku, sranda, to byla sranda. Za mě dobrý, mně se jako Resident Evil líbí. Nevím teda, jak to berou ty, co znají původního, ty, co to v životě nehráli. Bude mezi tím asi velký rozdíl, ale je vidět, že se fakt snaží prostě fakt pro tu starší generaci, která to prostě fakt hrála na, já nevím, na Amize a podobně, ještě nebyly Windowsy, už jsme prostě pařili Residenty, tak tím hodně připomněli mládí. Tak já jsem v životě snad nedohrál, původní jedničku jsem snad v životě ani nedohrál. Ona není dlouhá, ani tak jako těžká, spíš, no, to je ten problém, vy máte ten barák a vy se tam nedostanete, pokud máte špatný klíč. A ten klíč nedostanete, pokud nevyřešíte nějaký rebus. Hledej rebus v baráku. Pane rebus, jste tady. Pan rebus tam není, anebo zývá se. Tak pojďme do jiných dveří, asi tam nejsou taky. Pan rebus není v celém baráku. Zkoušel jsem jít toho tu nulu teďko, ten Zero. Tam hnedete, Zajos, to není vlastně, to není Red Fuel. Je to Red Fuel 2, je to je krásy. S nějakým, nějaký vězem, to není krásy. Tak ten taky nebyl špál, ten taky jakoby tak jako přešel, pak jakoby z ty přišel zase zpátky do toho baráku a tam je z toho mrdlo. Barák já prostě proklínám a nesnáším původní barák v Residentu. Je moje noční můra. Fakt, to má je rozbít okno a utíct. To má žádný rebusy, nic. To má je rozbít okno a utíct. Pryč, hotovo, konec. A
A nevím teda, co jsem jako chci zrovna čekat na titulky. Pápá, pane. Jinak já doufám, že mě teda slyšíte aspoň něco líp. Nevím, jak je na tom hra, ještě musím vyvážit, jestli bude třeba hra hrát nebo ne. Pak dojedeme, a snad mě slyšíte líp, snad je to trošku lepší. Jaké tuky. Není, jo? Není, jo, Shinji Mikami. Shinji Mikami není, jo. 11.22, hej, to je dobrý, 11.22.24. Restarts, jo, měli jsme asi 23 smrtí. Every head destroyed total, celkově. Jo, to jsou ty panáčkové. Panáčkové jsme našli 12.20. Penízku jsme našli 15.18. Files, nějaký dokumenty, 24.32. Item box, celkově jsme našli a otevřeli 100 krabic. Upgradeovali jsme se, nebo použili jsme 36 lekáren. Jedno stabilizáči, to bude, našli jsme steroidy, 0. Je tohle vtipný. 23 restart. Difficult, Madhouse, Weapon, Albert 01, Wilbe Areto, The Box Mind Game, dostali jsme boukačku. Secret Defense. Item. Jo, a nějaký, no a hejo. Solid Snake Return 2017. Dobrý, tak já si končím, jsme to zvládli. Děkuju, kdo to se mnou vydržel. Budu zkoušet ještě nastavovat nějaký ty věci, aby jsme fungovali líp, jako zvukově, technicky a tak dál. Zkusím udělat něco s tím chatem, abyste tam fakt teda nebyli vidět, když se tam stydíte psat všichni. To nevadí. Mějte se hezky a mějte se rádi. Ahoj.